Drastické fotografie znázornící stěnou stránku potratů se dnes odpoledne objevily před Fakultou sociálních studií. Na místo dorazila i policie České republiky. Fakulta se od akce distancuje. Fakulta sociálních studií není organizátorem této akce, o této akci jsme nebyli informováni a fakulta se necítí nějak spojována s touto akcí. Takže tolik naše vyjádření, nic dalšího, jak to nemohu říct. Panely jsou akcesorická součást toho shromáždění. Jsme občanské sdružení Stop genocidě a upozorňujeme lidi na to, že se tady děje prostě bezpráví na bezbraných lidech. A myslím si, že každý člověk má právo na život. Jo. Jsou prostě lidi, co si myslí, že potrat jenom odstranění z hluku buněk. Ale často to není pravda. Jo. Jezdíme po všech školách, středních a vysokých. Často jsou v těch školách mladí lidi a ty mladí lidi nejčastěji na ty potraty chodí. Že jo. Do klubu důchodců to nemá cenu, když to máš za sebou. Já si myslím, že to je lepší varianta to dítě nechat žít, tak když už ta matka opravdu nechce, už je dát do baby boxu a z toho boxu do 3 dnů jde k adopci. Jo. Kde ho rádi přijmou neplodný páry, který přibývá čím dál víc a víte, že to s tou plodností jde do háje, jo, tady. Ty fotky a vůbec všechno, nevím, kdo, prostě nelíbí se mi to. A myslím si, že, já nevím, by se to mělo asi řešit trošku jiným způsobem. Ale mě by především zajímalo, jestli jim to někdo povolil, nebo si to tady jenom takhle pověsej, postaví a jako všichni ostatní se na to budou dívat. To by mě teda zajímalo. Akce, která se dnes konala před Fakultou sociálních studií, byla z našeho pohledu v pořádku. Jednalo se o správně, řádně, včas a podle všech náležitostí nahlášené shromáždění. To, že se nám něco líbí nebo nelíbí, není tou kategorií, pro kterou bychom to zakazovali. Takže z pohledu práva zhromažďovacího to bylo naprosto v pořádku a my nemáme možnost, jak proti tomu zasahovat. Já jako dřív jsem názor neměl, jakože jsem respektoval svobodu té ženy, ale teď se spíš kloním k tomu, že ty potraty asi ne. Že to je takový, že to je vlastně uměle stanovená ta hranice těch 7 nebo myslím, že je to 7 týdnů, ne? Tak těch 7 týdnů je stanovená hrozně uměle a vlastně v tom plodu nedochází k žádný závratný změně, kdyby od 8. týdne to prostě začal být člověk a do 7. týdne to bylo to embryo. Chci říct, že ta hranice je stanovená úplně jako legalisticky, prostě zákonem, prostě se to řečeno. To znamená, už to dokazuje to, že tento přístup je špatný, protože něco jako život, co vlastně nemá dneska ani pevnou definici, tak něco takového nemůžete prostě vyhranit pevně zákonem. Jo? Toto je prostě etická otázka, taková by neměla být řešena zákonem, ale nějakou veřejnou diskuzí. Proto jsem pro prostě. No, když jsem cházel, tak to tady ještě nebylo. A když vycházím a jdu na oběd, právě tak koukám, co to tady je. A před tím obědem je to opravdu jako nechutný, no, takže je těžko říct, jako, může to mít dobrý efekt na lidi, ale nevím, jestli je to dobrá cesta takhle. Informaci o této akci jsme měli, strážníci městské policie pouze dohlíželi a monitorovali, aby vše probíhalo tak, jak má. Tento druh akcí se v Brně opakuje přibližně jednou do měsíce, takže máme zkušenost s tím, že tam dlouhodobě nevznikají žádné konflikty. Každopádně pro jistotu vždy tato shromáždění monitorujeme, tak jako v minulých případech taky tentokrát vše proběhlo a tam nebylo nutné dělat žádné zákroky nebo úkony. I přes kontroverzi, kterou akce vyvolala, bylo vše právně v pořádku. Pro Muni TV Zuzana Pekárková.